Zájo Paterní Hořovice, připraví se Michaela Brašková, Adéla Baxová, Kateřina Tušáková, Andrea Metelková a Marek Zbořil. Výsledek Karla Poláka na koni Indian, 4 trestné body, čas 77,87. A ještě opravuji, má plus 3 za překročení časového limitu, takže 7 trestných bodů. Přední nohy. Nezvědá, jak bude. Počím, že chvála bude. Počítač.